Česku. Máme tady takový dlouho krasavce. Jedná se o traktůrek s motorem z frézy PF62. Podíváme se na štítek. Konkrétně se jedná o motor s označením BD1S72 z roku 1969 a s výkonem úctyhodných 5,5 koně. Takže to s tím traktůrkem fakt opravdu cloumá. Tady v té levé části vidíme regulátor dobíjení a my se vlastně dneska podíváme na to, jak si do takového motoru dobastlit světelnou cívku, jak si oživit světelnou soustavu a jak doplnit vlastně frézu nebo jakýkoliv traktůrek s takovýmhle motorem o světla nenáročný. Tak my se podíváme na to, jak to vypadá uvnitř zapalování. Teď ještě teda nemám rozdeklovaný motor, ale mám tady náhradní zapalování, u kterého můžeme vidět, že do té vrchní části přiděláváme zapalovací cívku, takhle to naznačím, a do té spodní části vidíme, že jsou zde připraveny nálitky na další cívku, ale ta cívka není osazená. Vyloženě v těch nálitcích není žádná díra, žádný otvor se závitama. Takže vtip je v tom, že my si seženeme identickou zapalovací cívku, tu si odmotáme z ní tu vysokonapěťovou část, doplníme tlustším vodičem a tu cívku připevníme do spodní části a tu cívku doplníme o nějaký jednoduchý regulátor dobíjení, ideálně z nějaký levný čínský motorky, tak, aby to nestalo moc peněz. Jo? Takže teď si otevřeme motor zapalování, protože systém už mám asi od loňska instalovaný, jo? Takže ukážem si, jak to vypadá v reálu. Tak, takže jako další úkon musíme udělat tenhle ten krycí dekl, který slouží vlastně jenom kvůli ochraně proti vniknutí cizích těles do ventilátorů, který je umístěný na rotoru zapalování. Tak, takže doufám, že tam na tom videu bude něco vidět, protože trošku svítí sluníčko do objektivu. Takže v rychlosti povolíme šroubky. Snad to bude dobře rozdělat. Tak, takže ještě si můžete na tom motoru všimnout to, že startování není úplně originální. Minulý majitel dodělal vlastně takovýhle výstupek, který není spřažený s klikovkou přes takový ten zubovej bazmecht. Tak, už to začíná. Už mě padají matičky do trávy, takže ideální záležitost. Takže to bude dneska hledačka do půlnoci. Takže sundáváme. Tak, takže tady můžeme vidět tu úpravu. Já jsem si teda na ten výstupek ty řídele takhle přilepil kousek kobercový pásky, protože při startování se mě řemen poměrně smekal. Tak, pak tady máme další šroubky. Takže povolíme šroubky, aby jsme se dostali k otvorům, do kterých budeme montovat stahovák zapalování. Nevím, jestli originálně k tomu motoru byl nějaký stahovák dostání, ale minulý majitel tady toho traktůrku, který jsem ho kupoval, tak si poměrně hezký stahovák vyrobil. Hned si ho ukážem. A funguje poměrně dobře. Úplně krásně si to tou jednou rukou dělá. Tady to zavání tím, že budu v trávě hledat i další šroubek asi. Tak. Takže poslední šroubek. Tak.
Tady potřebujeme povolit teda ještě tady tu zajišťovací matku. Jo, a tady už vidíme otvory pro namontování stahováku. Jo, tady už na nás kouká. No, možná bychom něco viděli i takhle těma otvorama pro nastavování zapalování. Jo, bude tady tím otvorem lze nastavovat odtrh a předstih. Jo, ale my si to chceme ukázat komplet. Jo. Takže potřebujeme si povolit tady tu matici, jo, a nainstalovat stahovák, který máme připravený zde. Jo, takže tady ty šrouby se namontujou do těchto dvou otvorů. Pak samozřejmě proti klikovce se to stáhne. Tak, takže máme nainstalovaný stahovák. Povolil jsem matici, zajišťovací podložku jsem odstranil, jo, takže teďka máme našponovaný stahovák, jo, mírně jsem ho utáhl a teďka uvidíme, jestli nám rotor odskočí, když do něj takhle lehce bouchnem. Ježiš, mám jde. Už je to na zemi. Už je to na zemi, takže budu v trávě hledat i rotor. Tak, a už to tady máme. Už to tady máme. Takže tady můžete vidět moje loňské dílo. Já to tady zkusím nějak trochu zastínit, aby se nedělaly stíny. Tak. Takže tady, jak jsem říkal, v té vrchní části můžete vidět originální zapalovací cívku. V té spodní části můžete vidět tu můj dobastlenou. Takže vidíme, že z té cívky opravdu vychází silnější vodič než z té zapalovací. Jo, ten vodič vede za zapalovací cívkou, jo, otvorem ven do svorkovnice. Jo, tady máme teda střídavou stranu, regulátor dobíjení a červený je výstup. Tady vidíme, že ten výstup je pořád volný. Prostě ještě jsem na ten traktůrek žádný světlo nezapojil. Takže ten regulátor pracuje tak, že na vstupu má tedy střídavý napětí, jo, o proměnné velikosti a ten regulátor ořezává všechno, co je nad 14,4 V. Takže výstupem, jo, lze pak dobíjet akumulátor, jo, další různý světla a podobné záležitosti. Jo, takže on všechno, co je nad 14,4 V, mění na teplo, takže proto regulátor v nezatíženém stavu má největší ztráty a je poměrně dost teplej, takže já teď, když ho mám právě nezatížený, tady ten volný červený vodič, tak při běhu motoru se poměrně dost zahřívá. Pokud bych instaloval k tomu regulátoru nějakou zátěž, aspoň nějaký ledkový prostě malý světla, tak už by se teplota určitě mírně snížila. Jo? Takže takovýhle jednoduchý regulátor, jo, asi za 200 a krásně plní tu funkci, kterou potřebujeme. Tak je mu to v kupě, podařilo se sehnat všechen spojovací materiál, včetně matiček, všechno, co napadalo do trávy. Na výstup regulátoru mám připojenou ledkovou pozičku s výkonem 0,7 W při 12 V, takže žádná extrémní zátěž to není, ale na ten test to bude určitě stačit. Tak, takže nastartujeme motor a to tak, že zastrčíme dekompresor, jo, je to teda dodělávka zase, je to taková kombinace nějakého dekompresoru z motorové pily a spodku ze svíčky, protože v té hlavě jsou dvě identické díry. Jo, ta druhá díra byla pro chcípák. Pustíme benzín, jo, mírně nacupujeme, já už jsem před chvilkou malinko benzín cupoval, takhle zase ať to neulejem. Plyn nastavíme mírně nad volnoběh. Tak a uvidíme, jestli nám to chytne levou rukou, jo, čili startér je namotaný, jo, tak uvidíme. Tak. A už to frčí, už to frčí. Takže vidíme, že pozička nám svítí, ani to tolik nebliká, jak jsem se obával, jo, čili
vidět je poměrně stejnoměrný, bez blikání, takže evidentně na výstupu toho regulátoru bude nějaký malý kondenzátor a prostě na tu malou pozičku 0,7 W to stačí. Jo? Když zkusíme zvýhnout otáčky, já smírně zvýšil, jo, ale stabilizovat by to mělo právě na těch 14,4 V. Takže já si myslím, že můžeme motor přitnout, vypneme benzín. Takže já si myslím, že jako test by to mohlo stačit, jo, a myslím si, že by to mohl být dobrý tip pro každého majitele PFky, který si chce doplnit svýho motorobota o světelnou soustavu, byť jen kvůli tomu, když přejíždí někde po silnici, tak aby byl vidět, nebo prostě aby měl trošku lepší komfort při třeba práci, když se vrací po tmě. Jo, takže doufám, že to někomu poslouží a mějte se všichni.